Vítejte u další recenze, nebo respektive dneska to nebude ani tak recenze, jako to bude jako spíše slepá degustace, ne úplně slepá, ale tak nějak napůl. Minule jsem dělal Frankovku, to byla úplně slepá degustace, ale říkal jsem si od té doby, že bych mohl vyzkoušet zase něco dalšího, zase něco nového. Samozřejmě je to trošku pro mě finančně náročné kupovat si tolik lahví a hlavně nevím pak, co s nima, když je ochutnám, protože mít otevřený 3 lahve není zrovna sranda, zvlášť když jsou dobrý, ale uvidíme. Tak jsem si říkal, že bych mohl tentokrát porovnat bílou odrůdu nějakou a že bych mohl porovnat třeba různé vína z různých prostě částí světa. Určitě jsem tam chtěl Moravu a ve vinotéce jsem si vybíral, říkal jsem si, která odrůda asi tak by byla nejlepší, ideální a v podstatě to vycházelo jenom na dvě. Buď to Chardonnay, anebo rolandské bílé Pinot Blanc, protože to jsou taky dvě odrůdy, které v podstatě jsou celosvětově velice známý a jak Morava, prostě tak zbytek světa ty odrůdy má, většinou odrůd prostě Francie, co má a tak dále, tak my třeba děláme. Takže Chardonnay. Vybral jsem Chardonnay nakonec. Říkal jsem si, do 200 žádný market, žádný supermarket jsem nechtěl, prostě do 250 korun z vinotéky. První zástupce je Luc Pirlet, Classic Chardonnay 2016, kupováno ve vinotéce za 250 korun, Vin de Pays de Hoc, IGP. To je jedna šardonka. Druhá zástupce, víno, co jsem měl doma. Vladimír Tetur, Chardonnay 2016, pozdní sběr, polosuché, 170 korun. Já si myslím, že ty vína z dovozu, že když jsou za 250, že nakonec stejně to vyjde kolem těch 200, možná míň. Ta skutečná cena toho vína. Takže chtěl jsem prostě být nějak poblíž cenově. A třetí zástupce je z Austrálie, Schottesbrook 2012. Takže Francie, Austrálie a Morava budou soutěžit v této malé competition. Nechal jsem si je nalít od manželky. Nevím, který víno je, který ze spoda je nalepeno, odkud jsou. A já si prostě postupně vyzkouším. Chardonnay je ještě nejrozšířenější odrůda na světě snad. Aby jsme věděli, co můžeme očekávat u klasického Chardonnay, tak jsou to ve vůni jablko, kdoule, citrusy, ananas, banán, luční květiny, med, plus ještě asi 10 dalších různých vůní a chutí, ale toto by měly být typické. Vyzkoušíme, uděláme si poznámky, co kde cítíme, uděláme nějaké vyhodnocení. Takže tak. Takže ve vůni u tohoto vína řekl bych určitě to jabko, cítím tam ananas, ale nic v takovém vyzrálejším dojmu, spíše takové kyselejší, zelené jabko, nedozrálý ananas, kyselý. Určitě nějaký luční květy. Plus je tam typická. Trošku cítím mátu. Taková malinko pepřovitá, mátová, výraznější vůně. Určitě citrusová. Australská vína jsou většinou rozeznatelná díky tomu, že je v nich cítit máta. No. Takže vůně je taková, řekl bych, standardní, není žádná extra, která by se měla vyloženě líbit. Trošku tam cítím malinko, taky ty vína, které jsou prostě levné, tak jdou cítit takovou pachutí, kterou trošku dostávám v tomhle víně, v téhle vůni, z téhle vůně. Takže vyzkoušíme.
Ježišmarja, to je kyselý. To, co jsem vlastně dostával ve vůni, to dostávám i v chuti, akorát, že prostě to víno je fakt moc kyselý. Určitě citrusové plody, možná ty kdoule, já vím, že jsem měl jednou džus, možná, že to je ono. Luční kvítí, tráva, zelený, hodně zelený. Teďka ta vůně už mi nepřijde ani nějak prostě příjemná. Po tom, co jsem se napil, tak už identifikuju, že ta vůně prostě mi napovídala, že to prostě nebude nic lahodného. Určitě to není styl pro mě tohleto. Ta chuť je určitě výrazná po polknutí, má delší dochuť, citrusová, trošku malinko nahořklá, ale to, co tomu předcházelo, to prostě za to nestojí. Zkusíme ještě jednou. Chuť je určitě středně plná, výraznější. Ta kyselinka, už jsem se na ní trošičku zvyk, už není tak strašná, ale určitě výrazná. Pro mě trošku nepříjemná. Já nevím, že si vždycky vzpomenu to železní, jak říkal Ovelklínu, hnusný čočkový víno. Mně se to tak jako u těch Veltlínů nedaří najít, i když mě tím docela jakoby naočkoval, ale kdyby to řekl o tomhle víně, tak bych s ním souhlasil. Prostě tohle je hnusný, ne hnusný, ale nepříjemný, výrazně štiplavý, čočkový, zelený, citrusový. Nic pro mě, prostě. Ta kyselinka to zabíjí. A ta chuť. 250 Kč se mi zdá docela dost. Trošku tý maty tam dostávám. No. Za mě 75 bodů určitě podle mě výdoby teoreticky mohl mít nějaký potenciál, ale nemyslím si, že zrovna tohle je něco, co by se dávalo prodávalo za 500 Kč v restauracích. To bych jim asi vrátil, nevím. Mně osobně to prostě nejde, jo. Uvědomte si, že všechno tohle je můj subjektivní názor na ty vína. A že to, co chutná mně, nemusí chutnat jiným a naopak. Prostě je to vyloženě jenom moje patro, moje chuť, moje poznatky. S vámi se podíváme, jaké jsou ještě možnosti. Chardonnay. Jemně kořenitá, to je obecný přehled takový. Jemně kořenitá, s tím souhlasím, s elegantní kyselinou, elegantní rozhodně není, je drsná, silná, nepříjemná, minerální, no. Trošku mořské soli a pobřeží bych tipnul. Křemená. Ve vůni chutí můžete hledat zelené jablko, s tím souhlasím, hruška. To moc ne, akát, citrusové plody určitě, broskev tady ne, tady to je spíš jakoby hodně do kysela. Mango, banán, melon, ananas. Smetanu, máslo, med, karamel. Ocelové tóny, řekl bych, že to trošku sedí k tomhle vínu. Minerály, toustování. Takže tak, dal jsem mu vydat. Nebudu, přeskočím na víno číslo 2. Takže to si dáme teď to zatím na stranu. Výhoda je, že od pana Tetrou jsem nějaký vína měl, takže vím, jaký styl vlastně on dělá. Takže mám trošku v tomhle výhodu. Tohle je jasně ovocnější, spíše do těch broskví, mango, plnější, méně kyselější vůně. Takže Chardonnay číslo 2. Tmavší nazlátlá barva, respektive tmavší od toho prvního, trošičku nazlátlá barva. Ve vůni určitě oproti tomu prvnímu je víc, jak jsem říkal, broskve, mango, med, jablko, ale takový vyzrálejší,
Určitě v tomhle víně oproti tomu předchozímu dostávám i hrušku. Je lepší než ta předchozí, láká mě víc to víno ochutnat. Takže jdeme na to. Tady je ta kyselinka taky, ale je přesně taková, akorát, jo, nevyčnívá, úplně krásně štiplavoučka, citronová, ale zároveň to okolí toho vína je spíš do toho tmavšího ovoce, prostě ta hruška, všechno to, co jsem vlastně říkal, ve vůni, tak dostávám i v chuti. Chuť na patře ze začátku je taková neutrální, nevýrazná. Myslím si, že kdyby bylo v suchý variantě, že by to bylo horší, ale cítím že je prostě trošku sladší, takže typuju, uvidíme ještě, jaký bude to třetí, ale kyselinka je perfektní, to se fakt povedla. Chybí mi tam ta ovocitost trošku, ale myslím si, že to je přesně takový ten typ vína, který mám rád, který se napiju a je to takový příjemný, bonbonový, vlastně sladší. Mám chuť se napít znova, určitě v létě výborná záležitost. Fajn víno, určitě. Chybí mu něco, samozřejmě trošku ty komplexity víc. Víc to ovoce, jo. Přijde mi, že ta sladkost trošku přibíjí tu chuť toho ovoce a obecně toho vína. Ale je to určitě víno, co bych si dal znova, bez problémů. Malinko chlebovinky tam cítím, ale opravdu jenom malinko. Takže fajn. Uvidíme, jaké bude třetí víno. Hruška, citrus. Co víc si přát. Dobré, příjemné. Určitě nad 80 bodů dávám. Dal bych se znova 80. Za tu pěknou kyselinku mu dám 84. Jinak bych mu dal možná tak 83. Ale 84 bodů. Já si myslím, že se to zaslouží. Nebo už jsem zvyklý, myslím si, že tohle je Tetur. Možná jsem zvyklý prostě na ty moravský vína víc, než na ty z ciziny. Uvidíme. Víno číslo 3. Opět podobná barva jako u těch ostatních, ale přesně mezi. Jo? První bylo takový zelenkavě žlutý, světlý, druhý bylo více do zlatova, tmavší a tohle je něco mezi, řekl bych. Vůně určitě trošku atypická. Rozhodně nic, co bych vyloženě často čichával. Podle mě v tomhle Chardonnay dostávám z těch dvou nejvíc ten banán. Takový jablko, spíš okrajové, citrusové plody, myslím si, že se dá použít tento termín. Ale spíš takový tropičtější, jo, než vyloženě citron a tak dále. Ananas, mango, možná trošku bílého čaje. Nevím, co si mám o tom myslet, ta vůně je zvláštní, celkem příjemná. Uvidíme, jaký bude v chuti. Na zdraví. Podle mě tohle má nejvíc alkoholu. Síla docela. Možná až moc. Nevím, co si mám o tom myslet. Určitě chuť je taková neutrální, není vyloženě ovocitá. Řekl bych, že z těch tří má mnohem víc kořenitější. Středně plné tělo. Z toho vína v podstatě nezůstává nic, jenom ta kořenitost a trošku pálivost na dásni.
Luční, kvítí, banány, ananas, jabko. Možná trošičku ty hrušky taky, ale spíš jaksi takový nahořklej styl, kořenitější. Já si myslím, že určitě fajn tohle víno. Pro ty, co máte radši kořenitější vína. Dostávám i ten lidskový oříšek spíš v tomhle, jo? Není to vložený takový svěží, ovocný, ale je to spíše kořenitější, lidskový oříšek a tak dále, prostě má to takový ten dojem. Ne příliš ovocitý, ale spíš kořenitější. Ale strašně rychle upadá vlastně to víno, zůstává jenom ta kořenitost, tak nevím. 79 bodů, já si myslím, že to je tak na hraně, určitě to není špatný víno, je solidně udělaný. Osobně bych se ho znovu nedával, protože mám radši jiný styl vína v podstatě. Takže 79 bodů, tak na hraně, cítím z toho, že to je fajn. Nevím, no. Kdyby se zkombinovalo to víno číslo 2 s vínem číslo 3, tak by to bylo mnohem zajímavější. A mě někdo volá. Takže třetí víno, já říkám, není špatný. Dostávám trošku medový tóny. Jako solidní, v pohodě. Možná by si zasloužil 80 bodů ode mě, jakože... Asi bych, určitě bych navrhnul nos, kdybych to víno dostal. Prostě v pohodě, neutrální, dobrý. No, takže to jsou tyhle tři vína. Austrálie, Francie, Morava. Já si myslím, možná je to tím, že u nás na Moravě se dělají spíše vína sladší, polosuchý, polosladký, sladký, spíš než ve světě, zvlášť co se týče Chardonnay. Pro mě první tip. Myslím si, že tohle prostřední víno je od Tetura. Je z nich nejovocnější. Chybí mu zase to, co má třetí víno, to znamená taková ta kořenitost. Určitě plnost na patře, sice tady v duchuti zase ztrácí, tady v duchuti je další. Takže i to takový prostě něco z toho, tady to dávám pryč, to mi nechutnalo vůbec. Řekl bych, že toto prostředně Tetur, řekl bych, že tato podivnost zelenkavá, kdybych vsadil vyloženě na tu mátu, teď jsem jí dostal teda fakt jako hodně. Tady ne. Nový svět, starý svět, nevím přesně pořádně rozdíl mezi novým a starým světem, nikdy jsem vyloženě ty vína neměl vedle sebe, dneska vlastně poprvé, ale vím, že nový svět a starý svět se celkem liší, lidi, kteří ví, o čem mluví a znají to víno, prostě tak už jenom prostě díky vůni vlastně poznají, jestli to víno je z novýho nebo ze starého světa. Tohle je prostě funky, takový, kdybych si měl tipnout, tak bych řekl, že prostě tohle je z novýho světa. Je z těch vůní taková nejpodivnější, dalo by se říct, nechci říct nejvýraznější. Každý má něco svého. Nejmí výrazná vůně, tady ty byly nejvýraznější, tady prostě typický med, broskev, mango a tady zelená tráva, nevím. Zelená tráva s citronem a s eukalyptem. Takže typu Austrálie. Austrálie, Morava, Francie. Teď se podíváme na výsledky. Takže Austrálie. Morava. A tím pádem La France. Dobré. Není to špatné.
Takže jo, takže 75 bodů, myslím si, že se mi to podařilo celkem dobře zjistit. Jsem rád. 75 bodů, 13% alkoholu, 2012 Chardonnay, řekl bych, že tohle víno je možná fakt pro ty Australany, rozhodně ne pro Moraváky, a jestli jo, tak pokud máte vyloženě rádi silnou kyselinku, citrusově eukalyptový Chardonnay prostě z Austrálie, běžte do toho, 250 Kč, ale já určitě do toho znova nepůjdu. Takže nevím, co s nimi nebudu dělat. Prostě to je do supermarketu tady. Co 75? Já mu dám 73. 73 bodů. Druhé, Morava Chardonnay. Sladší, doma rád sladší vína, určitě doporučuji. Vůbec to není špatná volba. 84 bodů. Poslední, francouzské Chardonnay, taky 250 korun, určitě to není žádná hitparáda, ale rozhodně lepší než ta australský, ale prostě Morava to u mě vyhrála, já si nemůžu pomoct. Můj jazyček je prostě stavěný na Moravu. Víno se musí pořádně rozkvrdat, aby se z něho dostala ta ovoci, to si jinak trošku takový usedlejší dojem banánu. Nebudu u tohle vína škarolí. Má celkem plný výraznější tělo. Takže mu dám 80 nakonec. Určitě Austrálie 73, 84 Tetour a 80 dám tady francouzský Mulk Pidlet. No. Takže tak. No a to je teda pro dnešek vlastně vše. A příště si zase něco vymyslím, kdo ví, jak dlouho to bude trvat. Ale dneska je to jasný, dneska šup, šup. No, to nebudu srovnat takhle. Dneska je to jasný, dneska vyhrála Morava, já jsem rád, za 180 Kč. Takže Tetour, Luc Pirlet a Schottesbrook 2012 v takovémto pořadí, první, druhý, třetí. Takže se mějte fajn a u další recenze ahoj a na zdraví.